Na začátku neměli nic. Převlékli se za manažery, nechali postavit falešný hypermarket a všechny oklamali. Otevřte zábradlí a já se s vámi. Tisíce lidí uvěřili, že si splní svůj sen. A naši podvodníci dostali strach. Ale nestačili utéct. Jak si to představuješ? Myslíš, že to je nějaká strana? Běžte pryč, Vlastava! Jsi to viděl? Jsi to viděl? Co natočíš? Těva toho! Český sen je první česká filmová reality show. Přijďte a dozvíte se, proč to udělali.